Tady v tom prvním bloku se s váma rozloučím písní, kterou jsem napsal, když mi bylo 35 let. A říkal jsem si, že už jako přece jen mám něco trošku najeto a nějaký ty zkušenosti. No. A chtěl jsem do ní narvat všechny ty pravdy folkový, který člověk nazbírá od těch starších, zkušenějších. Já jsem si zase vzpomněl na toho Daňka teďko, jo. On mě naučil jednou k ránu velikou pravdu. Nejenom folkovou, ale takovou, která se, myslím, může aplikovat na prakticky cokoliv v našich životech. Měli jsme v sobě každý asi dvě flašky Jamesona a dívali jsme se na východ slunce. A už, jak jsme už nemohli moc ani mluvit, tak bylo tak spíš ticho. A z něj pak vypadlo, víš, Alfiku, z akvária rybí polívku uděláš, ale v obráceně už to nejde. No a podobná moudra jsem narval do této písně. Jsou tam, prosím vás, dvě, vždycky na konci refrénu. Nakonec jsem zjistil, že ty důležité pravdy jsou jenom dvě. A jsou vždycky na konci refrénu a zbytek už je jenom taková mumáčka. Takže píseň dvě pravdy a pak poprosím Honzu, se tady vystřídáme. Teda on si myslí, že ho budu zvučit, ale ve skutečnosti já budu kouřit, jo. Ale ono z toho pódia, tam on tam neuvidí. Tenhle pohled to nechtěli vidět. Dobře, budu tady. Tak, píseň dvě pravdy. Ptala se mě jednou jedna dívka, co jsem zvyklý dělat před spaním. Jestli radši zkouknu nějaký dívka, či se na svou ženu vrhám bez ptaní. Někdo prej si vybere tlustou čepu, někdo čumí v leže na zádech, někdo dá si s vodkou další Red Bull a někdo mléčnou dráhu nechá brát si dech. Já jsem všechno tohle zkusil a všechno trochu měl jsem rád, ale dneska už vím, že nejlepší je o půlnoci žrát. Ptala se mě jednou jedna holka, co jsem zvyklý dělat po ránu, jestli radši koukám na volka a loholka, či se modlím a čtu si v Koránu. Někdo prej se ještě chvilku válí, někdo vstane a jde si dělat tousta, někdo si cigáro hned zapálí a někdo si docela rád čistí ústa. Já jsem všechno tohle zkusil a všechno trochu měl jsem rád, ale dneska už vím, že nejlepší je po ránu jít na velkou. Vám děkuju.